Tak ještě jedno video uděláme z Mirisa Beach. Tady to je nějaká zátoka. Tady se říká Trout Bay. Takže nějaká želví zátoka. Želvy tady teda nejsou. Je taky maličkatý, tamhle ještě jako jedna vzadu, taková plážička. Hezky. A se toho tady dá najít hodně. Takových těch zákoutí, kam se schovat a není tam tolik lidí právě jako na ty první, kde jsme byli ty první dva dny. Tak tam to bylo jako předspaný lidma, tady už jenom takhle pár lidí, takže to lepší. Vlny tady nejsou takový, že oni jsou tamhle vzadu. Ale tady takovou toho kraje je to fajn, tady lidi šnorchlujou, koukám, tak nevím, jestli tam je něco vidět. Třeba tam mají ty želvy. Těžko říct. Ale jako čistý to je, no. A jestli tam jsou nějaký rybičky, ach si jo teda. Když tam vlastně u té skály, je tam bylo spoustu rybiček, tam jak to bylo takový klidný ta voda. Tak asi jo. Jdeme asi zpátky. No, není to paráda. Je to paráda, to jasně, že to je paráda. No jinak bychom tady nebyli, že jo. Jako víme, co je pro nás dobrý. Kam jet, že jo. No pojďte se. No není nám tu dobře. No je nám tu dobře. Čekali, že to, nebo já jsem teda určitě čekala, že tady ta voda jako bude nic moc. Jako v Indii to bylo takový, jakože jako pěkný, super. A ta voda nebyla, že jo, tak jako průzračná. Nebyla jako moc čistá, bo tak jakože OK. A trošku zakalená, ale tady teda musím říct, jsem nečekala, že jako ta voda je tady pěkná. Že to je fakt jako hezky čistá, je průzračná. Ono je jasný, že když jsou ty vlny, tak se to trošku zakalí. Ale jako jinak jako relativně je to hezký. Třeba když jsme jeli autobusem okolo vlastně toho moře, tak to teda, co jsme viděli z toho autobusu, tak bylo fakt takový jako hnusný a taková docela hnusná močka. A tady je to fajn. Je to super. A my jsme super samozřejmě.